Je to asi půl hodiny. Přátelé, kdyby mi někdo řekl, já ten turnaj neviděl, a někdo mi řekl, hele, Borároš, Pešta, Carlos prohráli v prvním kole, ty vole, tak budu říkat, že si ten frajer ze mě dělá prdel, jo. Jenom úplně v rychlosti, já nejsem až takový znalec, ale stejně tady tohle video natáčím proto, protože něco chci říct o Carlosovi Vémolovi. No jo, koho to zajímá, mrkejte, kdo ne, tak se na to kurva nedívejte. Borároš byl si strašně jistý a doplatil na to, bohužel na to doplatil, že byl si jistý, suverénní, naletěl, prostě to se stává, o tom je tenhle sport. To samý Pešta, jo, první rana zlomená čelist, tak to už je sakra smula. Ale pojďme ke Carlosovi a Attilovi k zápasu století. Já jsem fanoušek Carlose Vémoly, ale mám rád, vydržte, Snupiku! Tady dělá bordel. Já jsem fanoušek Carlose Vémoly, ale mám rád i Attilu. Oba dva zbožňuji. Já celkově mám rád prostě český i slovenský sportovce, obzvlášť bojový sportovce a tady tohle. Mám rád psi, dobře, ale to se nepatří. A jasný, že jsem fadil Carlosovi, ale říkal jsem, když vyhraje prostě Attila, tak pro Carlose je to zřejmě konec, k tomu se dostaneme, ale prostě když ho porazí Attila, tak bude to pro ně snesitelnější, než kdyby Carlose porazil nějaký Brazilec nebo prostě nějaký random neznámý člověk, tak prostě jo. Hele, jistě jste už každý ten zápas viděli a hele, co říct, Attila vyhrál úplně absolutně zaslouženě a na rovinu Carlos v tom zápase vůbec nic nepředvedl. Já jsem ten zápas viděl, přátelé, teďka jenom jednou, asi půl hodiny zpátky, takže si se pletu, ale z toho, co si pamatuju, Attila ho hned poprvé velice dobře trefil a to Carlose zřejmě hodně zaskočilo. Carlos se snažil dvakrát takedown, nevyšlo to, Attila ho potom vypnul. To je jenom taková rekapitulace z toho, jak se to pamatuju. Jestli je to prostě nás trošičku jinak, jak říkám, viděl jsem to teďka naživo a úplně ty pocity, emoce ještě a tohle všechno, je to prostě mazec. Pojďme ale k tomu zásadnímu, co zde chci řešit. Snupí, ne? Co zde chci řešit. A to je to, je to tady takový hektický. Já jsem teďka přišel, byl jsem u kamaráda, koukali jsme na tom Octagon TV a psi mají radost, že jsem doma, tak tady lítají, dělají bordel. Přítelkyně se sprchuje. Já jsem teď byl zase sprchý, ale to zase odbočuju. Ještě jednou, jo. Carlos prohrál zaslouženě. Attila vyhrál zaslouženě. Není se vůbec o čem bavit. Tady absolutně netřeba jakýkoliv diskuze nebo cokoliv. Takhle to prostě je. Jo. To samý ten Pešta, to samý ten Gabor. Gabor i Pešta prohráli zaslouženě. Prostě, jo. Svojí chybou nějak naletěli. Jo, ten Pešta měl hroznou smůlu. První rána zlomená čelist, ty vole, OK. To nechceš. Je to sport. Tomuto sportu tohle patří. Ale ten Carlos přece jenom... Všechny nás to šokovalo. Stejně... Každý si říkal, ten Carlos asi vyhraje, prostě o teď po bitvě je každý generál. Ale přišel jsem domů před 10 minutama, zapnu Facebook, Instagram a co vidím? Jenom urážky a hejty na toho Carlose. Ano, každý teďka, kdo nemá rád Carlose, tak on nad každý, kdo nemá rád Carlose, na tohle čekal. A každý mi teďka může jako odvětit, no ale jak se Vémola choval? Vždyť byl arrogantní, furt říkal, že prostě všechny porazí, že je to nejlepší československý zápasník a dívej se, konečně první pořádný soupeř a Carlos dostal na prdel, Carlos prohrál, hlavně jak vykládal, jak Attilu porazí, jak ho porazí před limitem a že ho ukončí, ať to nerozhodují rozhodčí a všechny tyhle keci. Ano, svým způsobem máte pravdu, ale i tak jste prostě debilci, protože vy teďka urážíte, zesměšňujete Carlose, děláte si z něho srandu, budíš. Jo, to já si myslím, že to je u něho teďka asi jeho poslední problém. Ale stejně tady chci jednu věc říct, proto tohle video natáčím a takový argument. Tohle na Carlose se valilo pořád. Carlos má slabýho soupeře, Carlos má soupeře na hovno, porazil ho tímhle nudným stylem. Jo? On Carlos nic jiného neumí, on to, sám to říká. Já když jsem byl na zápase Carlose s Kinclem v O2 aréně, tak tam jsem byl naživo, hned ve druhé řadě, zážitek jak kráva, přátelé, to byl. Tak, co se říkalo před zápasem? Kincel ho porazí, Kincel lepší, je všestranej, je prostě dobrý, říkali to hejtři, říkalo to spousta fanoušků Kincela nebo odpůrců Carlose Vémoly. Carlos vyhrál až na body, nevyhrál jakože prostě před časem, snupine. A co se potom říkalo? No jo, ale Kincel to, ale Kincel tamto, ale Kincel tohle a takhle, jo? Carlos Vémola měl x zápasů a pokud se nepletu, tak myslím si, že pět let, co Carlos neprohrál. X zápasů
a každého soupeře porážel, porazil. Suverénně. Ani s jedním jediným soupeřem neměl na mále. Doposavať, než proběhl zápas s Attilou, byl asi nejtěžší Carlosův zápas právě s Kinclem, kde už šlo vidět, že Carlos ve třetím kole jako ztrácí dech, už pomalu nemůže, ale i tak vyhrál suverénně, vyhrál všechny tři kola a vyhrál zaslouženě. Dnes se stalo, co se stalo. Carlos hned první ránou byl buď nahulenej, nebo fakt jako se toho sakra zalekl. Carlos se poprvé v životě někdo vypl, když nepočítáme na tréninku, že o toho Mario Plešouna, co ho vypl prej. Tak hej, Snupine, sklidni se! Co tam děláš? Vypadni! Tak, stalo se. A Carlos prohrál. Carlos po pěti letech, po x zápasech, jednou prohrál. Teďka je otázka, jestli na tohle video koukáte, jak třeba už znáte odpověď, ale já si teď říkám, jestli fakt je to teda u Carlose konec kariéry, jestli se na to jakože úplně vyprdne, anebo jestli pojede, bude bojovat dál. To je fakt teďka otázka, co s Carlosem bude dále. Nedal po zápase ani rozhovor, prostě jde vidět, že ten je zdrcený. Ostatně pokud jste sledovali, co se dělo před těma zápasama, před tím zápasem Carlose s Attilou, tak Carlos několikrát řekl, já prostě neprohraju. A řekl doslova, to si pamatuju opravdu doslova. Já si nedokážu představit, že bych prohrál. Já nevím, co bych dělal. Já nevím, co bych dělal se svým životem. Tohle Carlos doslova řekl. A stalo se. A Carlos, ať už řekne cokoliv, já nevěřím tomu, že se bude vymlouvat na ramena takový, to píšou ti hejtři na Facebooku a všude, debilci, co na tohle čekali, prostě je to taková ta krásná česká povaha. Konečně Carlos prohrál, tak si rejpnu. Já, Franta, co v životě nesportoval, konečně můžu zhejtovat, vole, Carlose. Konečně můžu říct, že Carlos je troska, vole. Já sice jsem ani v životě nešel do fitka, ani v životě jsem, kurva, neměl boxerky na ruce, ale teď mu to dám sežrat, protože prostě Carlos prohrál, vole, i když říkal, že vyhraje. Většinou mě fakt přijde, že tady tohle říkají lidi, co k tomu sportu, čím víc jsou lidi, co k tomu sportu ani nečuchnou, tak tím víc jsou právě takovýto, jako hejtři. A pak je pár úplně ještě debilků, jako Výjimek, ale to je spíš o IQ, o inteligenci jako takové. Inu, přátelé, abych se dostal pomalu k závěru k tomuto videu, tak já jsem fakt zvědavý, jak Carlos teďka bude pokračovat dál. Bojím se, že ukončí kariéru. Fakt se toho bojím. Já jsem Carlosu velký fanoušek. Prostě dobře, prohrát, prohrál. Jsou to asi zavřený dveře do UFCčka. Já si myslím, že UFCčko jasný. Ono už předtím to bylo všelijaký, ale ta šňůra výher a teď, že by porazil bývalýho šampiona Bellatoru, třeba by to něco znamenalo. Teď už prostě ty dveře jsou zřejmě zavřené. Jestli Carlos bude chtít pokračovat jakkoliv jinak. Toť otázka. Ale to, co se stalo, je v tomto sportu úplně normální. Carlos prohrál. Carlos má imidž suveréna, jako frajera, který říká, že je nejlepší, který říká tady tyhle věci, svým způsobem se chlubí, svým způsobem machruje. A do dnešního dne, do 8. nebo 9. 11. do dnešního dne to bylo pravdou. Dneska to již pravda není. Proč k tomu nepřistupujou i hejtři, i lidé takhle? Proč těch hejtrů má Carlos tolik? Kvůli tomu, jak se chová, hele, budíš, já to respektuju, ale nedokážu pochopit, že prostě neřeknou třeba i ti hejtři tu druhou stranu mince, jakože OK, to, co bylo předtím, prostě Carlos je dobrý zápasník, i když třeba pro vás nejá cokoliv. A teď se to konečně stalo. Carlosovi jsem to nepřál, přál jsem to Attilovi, vyhrál Attila, mám z toho radost, jsem Carlosův hejter, nemám ho rád. Ale všetci, co teď, nebo všetci, jako fakt spousta lidí na Facebooku, já mám úplně vždycky z toho chutí to tam těm lidem napsat, to je prostě o něco takového. A kde jsou lvi? Lvi najednou žeru první, jak úplně mám z toho chutí mu napsat ty debilku, a jako co všechny ty zápasy předtím, bo. Ani prostě kapka toho respektu a nic. Ale jak říkám, to je asi česká povaha, nebo možná já jsem na tohle moc náchylnej, že prostě jakožto jakýkoliv já sportovec jsem, tak se snažím mít i respekt k těm ostatním sportovcům, ať už je to sport jako můj sport, jako kulturistika, kulturisti, nebo jakýkoliv jiný sport. Já respektuju všechny sporty, respektuju všechny sportovce, i hovada, co jsou idioti, ale když sportujou, tak respektuju je v té sportovní činnosti, a ne třeba v osobním životě a tak dál a tak dál. Jenom tohle jsem chtěl do tohohle videa říct. To, jak dopadl ten zápas, Attilovi já to přeju, prostě víc jsem to přál Carlosovi, ale Attilka to dokázal.
jak to bude dál s Carlosem, to všechno ve hvězdách. Opravdu v tomhle videu jsem jenom chtěl říct, že všetci, co ho takhle až úplně extrémně zbytečně a hloupě hejtrujou, tak vám jsem chtěl jenom zkázat, že jste debilci prostě, jo. Ale ano, chápu vás svým způsobem, ten Carlos si o to hodně koledoval, ale prostě proč tam nemáte aspoň tu špetku, ždibinek nějakého toho respektu, i když toho člověka nemáte rádi. A teďka, jak vypnu tohle video a najdu na Facebook, tak tam zase prostě vidím, ne. Víte, já jsem tohle video zapl, protože já jsem zapl Facebook a byla tam první zpráva, ty vole, Carlos, škoda, já jsem mu fandil, říkám, jo, já taky. A teď jsem jel dolů a asi 6 příspěvků bylo, ha, ale vyžerou první blbečku, no, teď mluv, vole, teď mluv, další. No, to v UFC může tak maximálně podávat ručníky a něco, to psal zrovna, nebudu jmenovat člověka, hroznej debilek, jsem si říkal, a co ty blbečku, ty v životě nic nedokázal. No, asi mi rozumíte. Budu rád za jakýkoliv názor po toto video, dejte lajkos a u nějakého jiného klasického videa se opět uvidíme někdy příště. Mějte se, přátelé, a ahoj. Čau.